Pičo, ale Vánoce, jsou až za 3 měsíce jezdit pro stromečky, ty vole. Trošku přehnal. Moc brzo. Co v té helmě máš? Helmě? No, Hlavu? dělá kroužek na hlavě. Jo, mám to stažený hodně. Hej, když máš nočník narožený na kebuli, vole. Si dá ostříhatý, vole, věra málem obdala, vole. No. Já se fotím jako kráva. A čím to je delší, čím to stojí za větší hovno. To je taky to ještě horší, ty vole. To je jedno. Ale nevypadá to strašně rozdíl, víš to, ale poslední na to jak zásky, ty vole. Hele, tímhle stylem tam fakt přijdeme zítra. Co to otralo?